Podobně jako jsme to viděli u těch samotných balíků s jedním fotonem nebo i n-fotonových balíků, kde jsme ale měli jedno rozdělení frekvencí, můžeme přejít i v případě dvoufotonové reprezentace Fourierovou transformací z frekvenční do časové reprezentace. To znamená, můžeme zadefinovat nějaké rozdělení beta, t s čarou, které se bude rovnat 1 lomeno 2 pi v našem případě. Používáme zase tu symetrickou Fourierovou transformaci a tady máme teď integraci přes dvě frekvence. Máme tady to naše beta omega, omega s čarou a tady máme e na minus i omega t plus omega s čarou t s čarou. Takže převádíme omega s čarou na t s čarou omega na t. Z té naší podmínky symetrie dostaneme zase podmínky symetrie v čase. Symetrie bude dávat, že beta t s čarou se rovná beta t s čarou t. A stejně tak bude platit i, že d podle dt s čarou, integrál dt s čarou z beta v absolutní hodnotě t s čarou na druhou se bude rovnat jedné. Tohle je normalizační podmínka na dvoufotonový stav. Tady bychom si teďka tedy mohli provést například takové malé ověření, že můžeme předpokládat, že v takovémhle dvoufotonovém stavu jsou opravdu dva fotony. To znamená, že když pošleme operátor počtu fotonů na ten stav 2 beta, zadefinovaný pomocí časové nebo frekvenční definice, to už by bylo jedno, že dostaneme dvojku, že je to vlastní stav operátoru počtu fotonů s vlastním číslem, tak vidíte, s vlastním číslem 2. Takže tady bude 2 beta. Takhle. Tak, ověřme to v téhle časové reprezentaci. K tomu budeme potřebovat komutační relaci, kterou už jsme také ukázali, že a kříž t s čarou minus a kříž t s čarou a t se rovná delta t minus t s čarou. A proveďme příslušný výpočet. Takže nejprve si dosadíme n 2 beta je pochopitelně integrál dt a kříž t, což je tedy ta časová reprezentace operátoru počtu fotonů a to působí na stav 2 beta, takže tam dosadíme a dostaneme 1 lomeno odmocnina ze dvou a tady budou teď nějaké integrace, měly by tam být z definice stavu by tam měly být dva. Vidíte, já jsem to tady ani nenapsal, ale analogicky bychom tedy předpokládali, že to, co jsme sfurierovali, že se bude chovat tedy v časové doméně stejně, jako to obvykle píšeme v té doméně frekvenční, takže tady budeme očekávat teďka, že se nejprve vyskytne, dobře, je tady tenhle ten integrál, pak tady budou dva integrály přes t s čarou a t se dvěma čarami, kde bude beta se dvěma čarami a s čarou například. No a teď by tady měl být tenhle ten náš operátor a kříž t a t a pak by tady měly být ty kreační operátory se dvěma a s jednou čarou a to působí na vakuum. Tak ještě, abychom to tady takhle vyznačili, tak tohleto je tohleto. Pak tu máme pochopitelně tahle integrace, to je tahle integrace. A teď z definice stavu 2, to jsem chtěl si dělat modře, z definice stavu 2 tu máme tuhle integraci beta a tady tohleto všechno, včetně předfaktoru. Tak.
No a teď počítejme, výpočet by neměl být vlastně vůbec nic složitého, stejně jako v předcházející videu provedeme nejprve nějaké komutační, použijeme komutační relace, tak abychom dostali ty operátory do normálního uspořádání. Takže proveďme si to nejdřív tak, že si prostě vyndáme ty kreační a nihilační operátory a budeme si s nimi hrát zvlášť, takhle třeba v nějaké hnědé barvě, takže A kříž T, A T, A kříž T se dvěma čarami, A kříž T s čarou, to nám dá po použití první komutační relace, to znamená odsud sem budeme komutovat, tak nám dá to nejprve delta funkci, po které nám z těch kreačních komutovaných operátorů nezbýde nic, takže to bude A kříž T s čarou a bude tady delta T minus T se dvěma čarami. Druhý člen tady tohle bude, dostaneme z prokomutování těchto dvou operátorů, takže tady bude A kříž T se dvěma čarami, A kříž T s čarou. No a teď už nám zbývá zase znova provést to samé s těmi posledními dvěma operátory, takže opíšeme první člen. Plus tedy zase delta funkce, takže tady bude A kříž T se dvěma čarami, delta T minus T s čarou a z té prokomutované části zbyde plus A kříž T se dvěma A kříž T s jednou čarou A T. Tak a jelikož tady na konci máme vakuum a vystrkuje se nám tady anihilační operátor, tak jediný příspěvek, který tu dostaneme nenulový, budou dávat tyhle ty dva členy. Takže se můžeme vrátit k výpočtu. Tohle bylo to zadání, se rovná tedy. No a teď radši to celé vypíšeme. 1 lomeno odmocněna ze dvou. Integrál přes dt, integrál přes jednu čáru, přes dvě čáry, beta t se dvěma, t s jednou a teď tu dostáváme, uděláme to takhle krát, a kříž t s čarou, delta t minus t se dvěma čarami, plus a kříž se dvěma čarami delta T minus T T s čarou. Závorka uzavřít, to znamená, tady můžeme klidně zrušit integrál přes dvě čáry a dosadit za dvě čáry nic, bezčarovej příspěvek. Takže dostáváme 1 lomeno odmocnina ze dvou D T D s čarou a tady bude beta t minus teda t s čarou a zatím bude a kříž s čarou teda a kříž t s čarou působící na vakuum, to zatím si necháme, protože tady připíšeme ten druhý člen, kde zase zrušíme jednu čáru a místo ní dáme t. A já bych ještě navrhoval, abychom si, no dobře, necháme to takhle, dt, jednu čáru zrušíme, takže dostaneme dt, dt se dvěma čarami a bude tady b se dvěma čarami a t. Závorka uzavřít, krát, no a teďka kdybych provedl rychle ještě jakousi substituci, že tady bych, nebo ona to není substituce, spíš záměna, že bych místo T se dvěma čarami psal T s jednou čarou, tak bych potom mohl tady za to rovnou napsat A kříž T s čarou působící na vakuum. Tak.
No a teď už zbývá si pouze uvědomit definici toho operátoru, teda toho operátoru, kde pak ho tady máme. My ho tady vlastně ani pořádně nemáme v té časové doméně, ale rozhodně máme ho vlastně tady. Takže definice toho stavu 2 beta je taková, že tam před ním stojí 1 lomeno odmocněna ze 2, aby byla správně zachována normalizace. Je tam ta beta, 2 integrály, dvakrát se nám tam vyskytují kráční operátory, takže to je vlastně jeden dvoufotonový stav a druhý dvoufotonový stav. Takže výsledek je 2x 2 beta, čímž jsme dokázali to, co jsme chtěli, že počet fotonů ve dvoufotonovém stavu, jak jsme předpokládali, je 2.